Nasedli jsme do naší káry a vyrazili jsme omrknout kapelu Free Fall, která je doma v Kostelanech nad Moravou. Takže prosím vás, až je budete hledat, tak ne na Moravě, ale nad Moravou. Kapela se jmenuje Free Fall. Proč se jmenuje Free Fall? Tak to vzniklo, když si jeden náš člen, když jsme tady ještě nikdo nebyli, tak vytáhl slovník, jenom tak jakoukoliv stránku, otevřel, najednou tam bylo Free Fall a tak se to zdálo tenkrát těm klukům jako ideální. Že to vlastně v sobě spojuje všechno dohromady, že to není úplně určující. Už jste hráli na nějakém opravdu velkém festivalu? No, hráli jsme asi na třech velkých hodně festivalech, uznávaných u nás v České republice, a mezi takovou tu meku patří vlastně Masters of Rock, kde jsme křtili první desku. Já jsem koukal, že máte docela pěkný webové stránky a že se tam i lidi můžou stáhnout věci okolo vaší kapely. Co všechno tam je? No, tak jako na každých stránkách věci o nás, koncerty, kontakt na kapelu, a jsou tam samozřejmě některé písničky v MP3 ke stáhnutí. Je tam jeden live koncert z Buchlovic a teď v nejbližší době by tam měl přibýt náš nejnovější klip, který jsme natáčeli vlastně v poslední desce. Je to písničce Reality. To je super. Kde hrajete normálně, kde vás lidi můžou vidět? V klubu, na menších festivalech, na koncertech. Máte tady nějakou domácí scénu, nebo vyloženě jezdíte prostě kam je potřeba? Jezdíme kam je potřeba, ale máme i tady domácí scénu. A ta je kde? Ta je přímo tady. A to musíš říct, kde jsme, protože oni to nevědí. Zkušebně. Takže přijďte všichni do zkušebny, kdybyste chtěli. Ahoj lidi, my jsme Free Fall. Před chvilkou jsme vám zahráli Indiu, což je vlastně jenom pracovní název. Ta písnička se jmenuje Living in the Mistake. A můžete ji spolu s dalšíma věcma najít na našich stránkách www.free-fall.cz. A tady náš zpěvák a baskytarista Jindra je trošku nemluvný, ale aspoň vám zamává. On to nemůže, on je jenom nemocný. Fotbal, hudba a lifestyle. To všechno a mnohem víc uvidíš v reportážích na XTV. Sleduj na XTV každý den od pondělí do neděle na www.naex.cz. Na XTV ti přináší Gambrinus.